Tady si ho můžete ještě jednou prohlínout celý svojí kráse. Je to opravdu krásná ryba. Ahoj kamarádi rybáři. Na dnešek jsem měl v plánu jít chytat na řeku, protože jsem chtěl tak nějakou změnu a chtěl jsem vyzkoušet lov na feeder na Sázavě. Bohužel u nás v našem úseku je řeka stále velká a kalná, takže to nemá cenu, plave hodně bordelů. No, takže jsem se rozhodl, že vyrazím zase sem na pískovnu. No a když jsem sem ráno přijel, tak tady bylo mraky rybářů, protože je sobota ráno a všichni si chtějí ještě zachytat, prostě když je to hezký počasí. Ale i tak se mi podařilo chytit spoustu zajímavých a hezkých ryb. Tak doufám, že u tohohle videa vydržíte až do konce. Máme první rybku, se bude kapřík.
krásný kapr, lisec, úplně zdravý. Řekl bych, že bude mít takhle 70 cm a 10 kg. Vážit nebudu, jenom vyprostím a pustím. Tady si ho můžete ještě jednou prohlínout celý svojí kráse. Je to opravdu krásná ryba. Na ten feeder je potřeba to tahat opatrně, protože samozřejmě ten prut je jemný, ale když se to tahá opatrně, tak se dají vytáhnout i takovýhle ryby. Tak krás. A děkuji. Dneska je krásný víkendový ráno. Je tady hodně rybářů, ale to mě vůbec nevadí. Já tady sedím na místě, kde vidím známky přítomnosti ryb. Tamhle vzadu, ono to asi na GoPročko špatně vidět, se dělají bublinky, to znamená, že tam rejou dole na dně cejni. Kde jsou cejni, tak tady na tom revíru bývají i kapři. Takže jednoho pěkně už jsme chytli, tak uvidíme, co se bude dít dál. Dneska je blbý, že tady nemám vášu a tím pádem jsem si samozřejmě zapomněl ten veliký podběrák. Tohle zase bude nějaká větší ryba. Ono do toho malého podběráku se ty ryby blbě dostávají, ale tak to prostě někdy bývá. Aba ne, tak je malý tamhle. Takže tohle je taková padesátka. Má tady trochu poranění, tak já ji tu zastříkám dezinfekcí a pustíme. Plav, kamaráde. Moc krát ti děkuju. Jsme tady dneska hodinku. Už mám dvě ryby, takže jsem spokojený. Je zajímavý, že dneska já mám tady tyhle ty kuličky Mango Peach a těm kaprům je asi jedno, jakou barvu zvolím, protože toho velkého jsem chytil na bílou, toho malého na zelenou. Teď jsem tam zase vrátil zpátky bílou, tak uvidíme, co to bude dělat. Já mám teda tady tenhle ten podběrák, takový menší, ono to má hlavu 60x70 a tady ta podběráková tyč má dílku 2,60 m, ještě mám druhou 4-metrovou. No, já jsem si tu tyč koupil, tu 4-metrovou, protože chodím chytat často na řeku, na místo, kde je velice vysoký břeh. A tam mi to pomáhá podebírat jakoby ty ryby ze břehu a nemusím nikam slízat do vody. No, ale upřímně řečeno moc tím spokojený nejsem, protože ty 4-metrový tyče se zaprvé strašně prohybají. Tady ta 2-metrová nebo 2,60 se prohybá taky, takže to není prostě na nějaký větší ryby. No a za druhý už jste mě viděli, že v jednom videu, že jsem už tu 4-metrovou rozbil. Takže já jsem to tam nějak zalepil nějakým lepidlem s kouskama kovu, takže doufám, že to bude držet. Zatím jsem na to vytáhl nějakou malou rybku, takže jsem to ještě pořádně otestoval. No a jak říkám, tady tyhle ty tyče, prostě jejich nevýhoda je, že se to strašně prohybá a na větší ryby to není. Prostě na ty větší kapry tady je s tím občas docela boj. Takže já si myslím, že je lepší si koupit prostě, pokud chodíte na větší kapr, nějaký ten kaprský podběrák, který já jsem dneska samozřejmě, když jsem mu váša nešel blbec, zapomněl doma, takže doufám, že budou chodit samý menší. Tohle opět vypadá na větší rybu.
Někdy je dobrý tu rybu nestresovat a zkusit takhle to tahnout s tou špičkou u hladiny. Protože když jí vyrvete k hladině, zvláště tahle kapra nebo něco, co chce tahnout při dně, tak prostě bojuje víc a je ve stresu a riskujete, že ji urazíte. A je pryč. Tak se mi to povedlo pěkně. Bohužel tady ty ryby to znají. A tadyhle prostě je ve vodě panel. A on mi tam do toho panelu zajel a urazil mi to celý. U něco se vyříz. Takže to převážeme a jdem pokračovat. Na příkladu toho kapra, který mi to před chvílí urazil, jste krásně viděli důležitost průběžní montáže. Průběžná montáž je taková montáž, ze který ta ryba může uniknout a nemusí za sebou tahat krmítko a další těžké části. Já to mám tak, že mám tady metod krmítko, který takhle volně na vlasci může plavat. Pod něj takhle navážu gumový korálek, který má dvě funkce. Za prvé brání, aby mi ta karabinka zajela až dovnitř do krmítka. A za druhý chrání uzlík, který je tady před poškozením. No a když to ta ryba utrhne nějakým způsobem, nebo se vyřízne, nebo něco prostě, tak může samozřejmě to krmítko jí odpadne a zůstane jí v hubě vlastně jenom ten návazec s karabinkou. No a časem se ho může zbavit a přežít. Tak jdem chytat dál.
Takže nakonec se pojet ještě takovýhle krásný nasaďáček. Budeme ho pustit. Tak ti děkuju, kamaráde, běž. Takže kamarádi, já se s váma pro dnešek loučím. Byl jsem tady 2,5 hodinky, chytil jsem 4 kapříky, z toho jednoho pěknýho, jeden velký mi ještě utek. No takže změna plánu se mi dneska vydařila. Já vám přeju, ať se vám v rybaření daří i po prázdninách. No a my se zase brzy uvidíme u dalšího videa.